Víte co, někdy se to jako prostě člověk zabije, protože to je mrtě krutý, je těžký. Docela předvedu už. Už jsem asi tak maximálně. Jumper. Má tu sročku. No, se jdeš vyhýlovat, co ty vole. Jseš fakt úplně epický, co? Už ale nešlo, víš. Ty
Takže to by bylo asi z nej.